strašně pitomé. Prosím vás, měl bych si dát kávu. Nejsem zvyklý na alkohol. Trochu se mi motá hlava. Frede, kávu! Jak jsem vám řekl, bohužel nemohu vám pomoci. Nemám. Kdo ho má, je rád, že ho má. Musím ho sehnat. Někdo v rodině? Pochopte, pane kolego, je to naléhavý případ. Mě už medicína dávno přestala zajímat. A lidomilnost ještě o něco dřív. Průstřel je na velmi citlivém místě. Potřebuji ho sklidnit. Chápete? Blázníte. Prosím vás, člověče, promiňte, ale jak vy můžete? Před 2 hodinami jsem operoval. Na pohovce. Poprvé po 30 letech. A proč? Co vaše astma? Zkuste to v naší nemocnici. Je to pro primáře Růžičku. To je můj přítel. Děkuji vám. A to... Očekával jsem, že mě nesklamete. Počkejte, Braune, dáme si koněk. Ne, já rozhodně nebudu, já musím chválit. Halo, Freddy, ne, já... 2 koněky. Ne, já 3. skutečně ne, víte, já bych nerad. Ne, to bude hned. No, Braune. Chtěl jsem se vás jen zeptat, jestli vám nemůžu být taky nějak užitečný. Braune, vy jste byl u mě doma, vidíte. A viděl jste Helenu, co? Byl jsem velmi rozrušen, já vím, Hovno, víte. Není 100krát hroznější, než si vůbec dovedete představit. Bojíte se, že to zkusí Bojím. znovu? Bojím. A zároveň se děsím představy, že už se jí to nepovede. Nenávist je totiž strašně nakažlivá. To vás neučili, vidíte? Nakažlivější než mor. A jak se rodí? Řetězovou reakci. Právě vyšla nová nařízení. Nová nařízení. Nová